Michalovi, děkujeme moc. Ty krásný zvuk, jsem spokojený. Projekce nám dělal Martin, taky moc děkujeme. Děkujeme zdejšímu kulturnímu domu, že se tomu nebál. A my děkujeme Jitce. Děkujeme Radce Urbancové, která nám se vším pomáhá. A samozřejmě vám. Dáme si poslední píseň. No jo, ale já nemám piano. Píseň. Já mám piano. Najdi! Hladej! Ještě vydrž to. Hladej! Hladej! Hladej!